Princip hraní si vysvětlíme na písničce Ovčáci čtveráci. Budeme hrát dva akordy. Akord C pro pravou ruku je zde, tento. Akord C najdeme si klávesu C, na klávesu C položíme palec, prostředníček, malíček, najdeme si akord C pro levou ruku, najdeme si klávesu C, na klávesu C položíme malíček, prostředníček, palec. Čili akord C pro obě ruce. A dalším akordem bude akord G. Najdeme si první klávesu akordu G, klávesa G, celý akord G, klávesa G, toto je celý akord G. Takže budeme hrát akord C a akord G. Způsob hraní bude spočívat v tom, že budeme hrát na 4 doby s počítaním raz, 2, 3, 4. Raz, malíček levé ruky, 2, celý akord pravé ruky, 3, palec levé ruky a 4, celý akord pravé ruky. Ještě jednou, malíček levé ruky, celá pravá ruka, palec levé ruky, celá pravá ruka. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Akord G bude hrát naprosto stejně. Malíček začíná. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Zkusíme písničku, zapneme si metronom. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Ovčáci, čtveráci, vy jste naši víčku, i tu čočovíčku vypásli. A ještě jednou. Ovčáci, čtveráci, vy jste naši víčku, i tu čočovíčku vypásli.